Tak, přátelé a kamarádi, je tady další Vínocast. Dlouho jste si o něj psali a my jsme vám furt říkali, jo, Vínocast bude, pak uteklo asi půl roku a Vínocast teda je. Rozhodli jsme se vlastně ho obnovit odrůdou, která je světově poměrně známá, je to vlastně světově třetí nejpěstovanější odrůda na světě a je to Sauvignon. A nebudu na to dneska tady sám. Tak já jsem Filip Vodák z Víno od Vodláků. A já jsem Léa Špičanová a já ráda piju víno. To je dobře. Já si myslím, že jsem tu správně. Myslím, že jo. Všimli jste si správně, máme ve Vínocastu novýho parťáka. Je to vlastně se známe i díky Vínocastu. My se známe hlavně díky Vínocastu. Je to tak? Léa je teda, já jsem se stihnul mezi tím sestěhovat do Pardubic, ale je zrovna z Hradce. Takže holka z Hradce a kluk z Pardubic budou dělat podcast o víně. Ano, je to tak. Takhle začíná nejeden dobrý vtip. Je to tak. Léa, každopádně ještě, řekl bych, takovým, sice jakoby menším influencerem, ale vlastně o to, řekl bych, že máš víc jakoby lidi, co tě víc, jako o to víc milujou vlastně. Děkuju. Já jenom nemám ráda to slovo influencer a mně se strašně líbilo, když jsem byla na křtu Dunajovských kopců, ty jejich vinařské kuchařky, tak tam mě uvedli jako propagátorku českého a moravského vinařství. A mně se to strašně líbí. Takže já si od té doby říkám, že jsem propagátorka českého a moravského vinařství. To je pěkný. To je takový jako víc na LinkedIn a míň na Instagram. O mě zase někdy lidi říkají, že jsem jako sommelier. Já říkám... Milovník vína. No, víš takový, já říkám popularizátor. Popularizátor, to je taky vína, hezký. no. A to je no. Tak jenom řekni maličko něco o sobě. Tak já jsem Léa a možná mě znáte z mého blogu Vínopsaní. Ono už je to víc spíš o Instagramu Vínopsaní, než o tom blogu jako samotným. Samozřejmě na blog píšu články dál. Nikdo nečte. Ale už ani moji rodiče, takže doufám, že mě teďka třeba budou aspoň poslouchat. Ale vlastně snažím se propagovat český a moravský vinaře. O zahraničních vínech toho zatím moc nevím a proto jsem strašně ráda, že se od tebe budu moct třeba něco dozvědět, konkrétně třeba o tom Sauvignonu. Ale věnuju se tomu hlavně na sociálních sítích a věnuju se tomu hlavně ve svém volném čase. Takže je to můj koníček, je to docela drahý koníček, nebudem si lhát. Je to náročný koníček, časově a někdy i jinak náročný, ale strašně mě to baví. A vlastně snažím se těm lidem ukázat dobrý český a moravský vína. A kde je sehnat, od koho je pít, jak je pít a tak. Myslím, že jsi v Pardubicích na dobrý adrese. Myslím, že v Pardubicích není lepší adresa. Ne, to je skvělý, protože já zase rád jdu víc jakoby do toho zahraničí, takže to celý spojíme takhle hezky dohromady. Právě. Tak, půjdeme na aktuality, protože vždycky si tam dáme lehce aktualitky nějaký. Začneme teda Provajnem, protože já jsem se... Ty jsi byl na Provajnu. Já jsem byl na Provajnu. Už asi po 13. Zjistil jsem, že Düsseldorf je moje asi nejnavštěvovanější město mimo Českou republiku. Páni, po 13. Hezky. No. Jaký to bylo letos? Zajímavý. Zajímavý. No. Jinak pro vás, co nevíte, tak Provine je pořád asi světově jeden z největších profesionálních veletrhů vína. Vlastně celý svět, ať už vinařů, nebo obchodníků, nebo různých prostě novinářů ze světa vína se prostě potkávají na jednom místě právě v Düsseldorfu. A je to vždycky právě v průběhu března. Ale pro Vineu vzniká taková konkurence, to je Vinexpo a Wine Paris v Paříži, je to 3 týdny předtím. Aha. A začíná to opravdu mít zajímavý efekt. Jakože se mezi sebou trošku flexej? Trošku jo. Jde vlastně o to, že Wine Paris je fakt zaměřený spíš na tu Francii, takže vinaři z Francie jezdí opravdu do té Paříže, ale není to zase třeba tak zajímavý na export. A Provine je čistě jakoby o takovým tom mezinárodním biznise. Nicméně ten efekt je takovej, že ten francouzský pavilon, nejenom, že tam začíná být míň a míň těch vystavovatelů, ale jako i míň lidí. Aha. A působí to fakt divně. A hned vedle byl španělský pavilon. A když si prošla z francouzského do španělského, tak si jakoby přišla jako ze země nikoho do úplně jako narvanýho prostoru. Říkám, tak to je hustý. Do toho ještě, já tady mám takovou mapičku, jsem si ukázat.
To asi neuvidíte, ale to nevadí. To vám tam třeba nějak dáme na to fotku. Tohle je tam nějakých asi není 17 těch pavilonů, je jich lehce míň, ale jich třeba nějakých 15 a každý pavilon je velký jak 2 až 3 fotbalové hřiště. To je takový stát ve státě. Tak trochu. A jenom Itálie vlastně zabírá 2,5 pavilonu. Aha. Francie zabírá 2. A ta Itálie a ta Francie byla tak trochu nejprázdnější ze všech. Což je strašně smutný. No a to právě tam my jsme v neděli byli v Itálii u našich italských partnerů a měli jsme z toho takovej divno pocit. Jasně. A vlastně jsme odcházeli v neděli večer z toho, jako, že ten provine jde tak trochu jako někam. Kam a pak jsme druhý den měli Španělsko, měli jsme Německo a ještě nějaký ty další, tyhle 2 hlavně. A ty byly dost narvaný. A pak jsme teda v neděli ještě narychlo skočili vlastně do zbytku Evropy, kde teda byl i ten český stánek. A ve zbytku, který tam byl vlastně po druhé, historicky. Ten tam byl po druhý. A zbytek Evropy byl taky dost narvaný. Takže naše taková jako domněnka, fakt nevím, je to domněnka, je taková, že prostě ten jakoby fokus toho světa se vlastně odklání od těch tradičních regionů, jako je Francie, Itálie a hledají nějaké jako nový alternativy, zajímavější, jo, nebo levnější možná, protože prostě Toskánsko a Piemonte a tyhle regiony prostě tradiční jsou poměrně drahý. I to Bordeaux je konec konců docela drahý. Francouzský Burgundsko, tak to se vůbec nebavit, že jo. Takže jako kdyby ten svět hledal nějakou novou výskru, trošku jakoby lehčí styl těch vín, tak to jsme tam jako pozorovali, no. Musím říct, že já ten trend pozoruju taky. A třeba jsme byli minulý léto v Polsku na dovolený a už v tom Polsku začínají jako ten vinařský to vinařství prostě jako dost tlačit a myslím si, že čím se bude planeta oteplovat a u nás budou prostě ubejvat ty polohy pro ta bílá vína, tak se to bude prostě posouvat výš a výš. A myslím si, že jako to i napovídá tomu, co se právě děje jako tady, no. Tam jsou ty vína jako cenově samozřejmě úplně někde jinde, než Francie, Itálie, ale i třeba ta Morava. Takže si myslím, že máš pravdu, no. Uvidíme, co z toho vyleze. Uvidíme, jak se to ukáže, no. Třeba jakoby bude zajímavý asi pro posluchače. Už jsem slyšel, že jsou nějaký pokusy prostě i ve Finsku, s pěstováním vína. Je to samozřejmě, se to musí jako pěstitelsky jako hodně šikovně řešit. Se to různě jakoby, že jako našrobovává na takový ty různý odnože, které jsou prostě odolný těm chladným teplotám a tak. Takže jako je to taková lehce alchymie, ale prostě to jde a už se to jako děje, no. Ty jsi nám k tomu něco nalil. Tam pak dojdeme. Teď ať máš co pít. Ať máš co pít. Takže to byl ten provine. Vlastně jsme odjížděli z toho ve finále po tom pondělku docela vlastně dobře naladěný po té lehce depresivní neděli. Uvidíme. Je to zajímavý, ale myslím si, že právě to dává i dobrý jakoby potenciál té České republice, která tam byla druhý rok vlastně za sebou, si říkala, kde taky bylo poměrně dost lidí. Já jsem hrozně rád, že tam Česká republika je, že se snaží. Že to je hodně velký skok. Je to velký skok. Takže uvidíme, no, kam to půjde. A kam já se bude... na něj třeba taky někdy dostanu. Já se o něm vždycky dozvím 2 dny před, to třeba, nebo den po. Ale plánuj to v září. V září, jo. Protože jinak se nedoplatí za letenku a neseženeš ubytování. To si říkal, no. No, nebo čapní karavan. Nebo uvidíme. To je úplně nejlepší. Ale to by jaký šlo, normálně. Jo, fakt, no, tam je štelpác, 35 € za noc. Na přespání, pohoda. Já si myslím. No, tak. Co tam a potom máme dál? Dále máme, minulý týden se hodnotili vinařský Litoměřice. Což je, ne, my jsme byli pryč v Polsku. Byl jsem pozvaný. Dávali jsme tam nějaký naše vína. Ani nevím, jak dopadly. Musím se podívat, nebo zjistit si to, jsem celá zvědavej. A nebyl jsem, budu příští rok, protože jsem neměl dlouho dovču a prostě jsem preferoval dovču. Tak. A každopádně vinařské Litoměřice jsou poměrně zajímavá soutěž hezká, bude mít, myslím, že za 14 dní nebo někdy v Litoměřicích bude vlastně ta prezentace těch výsledků, možnost pochutnat si ty vína, co tam byly, takže určitě vyražte, pokud budete mít čas. Tak, nově otevřený podniky, na to je expert Lea. Ano, protože
Já jsem zjistila, že na Moravě otevřel nový podnik, který se jmenuje Pohár a je to vlastně spolkový wine bar VOC Hustopečsko a otevírají ho holky Vrbovy z vinařství u Vrbu. Takže já tam určitě zavítám, až budu v Hustopečích. Je to na adrese, a teď jsem si tam napsala, kde přesně to najdete, v ulici Mrštíkova 12, takže určitě vyražte a doražte. Dáme do popisu, protože si to nikdo nepamatuje. Dáme do popisu, přesně tak. No a potom v Praze tak otevřela vlastně wine shop Spolek Dunajovských kopců, takže pokud jste z Prahy Podolí, tak v ulici Jeremenkova najdete jejich wine shop, nemusíte objednávat přes e-shop a můžete si tam tu lahev přijít rovnou koupit. Což si myslím, že je taky fajn počin a taky to dostane prostě ten spolek a to povědomí o tom víně i do Prahy třeba. Jako Praha vůbec neprodává víno moravský. Já jsem jenom chtěl říct, že pokud nejste z Podolí, tak si tam dojte tramvají. Přesně, metrem. Nebo do Podolí ne. Do Podolí ne, musíš tramvají. Tam to je na prd. Tak, to je super, tyhle iniciativy. Je potřeba, to je zase můj včerejší pocit, je potřeba do vína jakoby šlapat a přibližovat ho mladým a dávat mu takový mladistvý vibe, řekl bych. Tak. Tím nemyslím dělat z toho autentický úplný šílenosti. Ale i to třeba, že to není pojatý jako vinotéka, ale je to prostě wine bar, nenabízejí tam jenom dobrý víno, ale třeba holky Vrbovy tam budou mít výběrový kafe. Super. A tak, takže si myslím, že to je cesta. Super. Nalákat na kafe a prodat víno. Ano, přesně. Tak. Ne, já jsem byl včera, jsme byli jenom v rychlosti na té Prague Bar Show, což tady nechci nějak do hloubky moc zmiňovat, každopádně ta akce je moc pěkná. Má to fakt jako super vibe, bylo to narvaný lidma, jakoby spíš třeba mladýma, že jo, barmanama a tak. Jasně. A já jsem si tam tak jakoby, nechci jakoby to bylo 1:1, ale aby prostě vinařský akce měly podobně velký drive a jakoby takový ten vibe, jo? Že tě to prostě vtáhne. Jo. To je takový můj včerejší pocit. Takže jsem rád, že se to otvírá. Tak pak tady máme iniciativu Pozor křehké, k tomu se chce vyjádřit hlavně Lea, protože k tomu má blízko i z hlediska práce své. Ano, a tu bych tady nezmiňovala, nicméně iniciativa Pozor křehké tak vzešla opět z mého oblíbeného spolku, já to tady nebudu úplně zastírat, já kluky miluju, ze spolku Dunajovské kopce, kteří vlastně chtěli tu problematiku toho oboru vinařství vzít nějak jako globálně, než čistě zaměřit to na tu spotřební daň na víno. A oni vlastně chtějí upozornit na to, že ten obor je křehkej prostě spoustou faktorů. Nejenom tím, že prostě by se ještě nějakým dalším způsobem stížila ta jejich práce a to třeba jak to víno prodat a prezentovat v zahraničí. A upozorňují na to, že prostě ten vinař musí čelit různým prostě faktorům, který neovlivní v průběhu roku, že vlastně na to víno má jeden jediný pokus, že to víno mu musí projít rukama a patrem samozřejmě několik setkrát, než se vůbec dostane k tomu koncovému spotřebiteli. Jakože ho vypije dřív, než ho dá na trh. Ne, to asi ne, ale spíš, že se tomu vínu prostě musí věnovat a teď to řeknu úplně jako ošklivě, víno neuvaříš za 8 hodin. To ne. Víno prostě nějakou dobu trvá. A pak ti přijdou kroupy a sklidíš prd. Přesně tak, pak ti přijdou kroupy, nebo mrazy, nebo cyklisti, nebo kdokoliv jiný a sklidíš prd, takže... No, cyklisti. No, protože vím, že jako to jsou nálety potom. No, tam se žerou všechno, horší jak v pačci, tohleto. Ty krajový řádky jsou úplně jako vybraný. A byla jsem u toho, když ve Velkých Bílovicích to fakt brali jako útokem. No. Takže iniciativa Pozor křehké, koukněte, mají to na stránkách i NVCčko, Svaz vinařů, všude to najdete. Dostanete se přesto i k podpisu petice právě na podporu moravských a českých vinařů. Ale myslím si, že to je právě docela pěkná iniciativa, která to bere takovou méně násilnou formou vysvětlovat těm lidem vlastně, že vinaři platí daně a jako každý jiný, jenom prostě ten spotřebitel nemusí platit nic navíc. No. Zaplatí DPH. No. Tak, přesně tak. Takhle ono se platí, že spotřební daň ze šumivých vín, ta je poměrně vysoká, proto jsou šumivý vína skokově dražší než nešumivý. A jinak to, co říkáš, tak jenom chci říct, že je fakt prostě pravda, protože vlastně si vem, že ti je třeba 40, vyrábíš víno od 20, takže 20 let, ale to jsi měla vlastně jenom 20 pokusů. Ano, jenom 20 ročníků. No, což mi přijde vlastně docela těžký. No. Vinohrad poprvé plodí tak, aby se to dalo pít za 3 roky. No to se nedá pít stejně. Než se to, přesně tak, a i tak, než se to úplně ustálí, tak to je dalších x let a je to non-stop práce. Prostě. Je to tak. Tak. A poslední aktualitka, říkali jsme před natáčením, že aktuality nám nesmí zabrat 10 minut, tak jsme určitě už na 10. minutě. Děkujeme za pozornost.
Ještě vydržte, ale už se budeme bavit o víně. Před koncem roku přišla taková zpráva, že sklárna Květná bude muset zavřít, protože prostě energie známe to, prostě je to hrozný. Tak jsme jako pobrekli všichni, ale nakonec nezavírá. Počkej, pobrekli, já jsem jako ve mně jako vyvstala panika, naprostá panika, protože já jsem prostě zakázala všem na ty skleničky šahat, protože prostě novou už nekoupíš. Já myslím, že jsi tu sklárnu koupila, abys to zachránila. Hele, jako spočítala jsem všechny z úspory a nevystačilo to, ale jsem ráda, že se to podařilo 2 investorům a vlastně sklárnu zainvestovala skupina AF Group Hodonín, což je holdingová společnost, která mimo jiné má v holdingu i vinařství a pivovar Ice Group v Lednici a třeba i SROčko Moravské Toskánsko, takže to není jejich první počin ohledně vína. Takže mi přišlo fajn, že vlastně to nekoupil někdo, kdo k tomu vínu nemá absolutně žádný vztah. A pak ještě tady máme MHS Partners. A to, ač jsem hledala v jakýmkoliv rejstříku, jak jsem prostě nenašla, že by něco takového s vínem jako dělali, ale je to stavební nějaká společnost, takže ti to děkujeme. Tak dobrý. Jsme rádi. Už se nemusím o ty skleničky tak bát, protože si je prostě budu moc kupovat dál. My tady z nich mimo jiný dneska pijeme, protože jsme se s Leou účastnili vlastně vinařství roku. Ano. A jako poděkování jsme dostali oba 2 6 kousků. Jenom ty, ale to nevadí. Jak to? Ty nemáš? Nemám. Jak to? Nemám. Tak aspoň se můžeš napít. To bylo totiž pro porotu senior a Filip dělal ve vinařství roku porotu senior, takže ten dostal skleničky od Květný. Ale protože se mnou kamarádi, tak já tady z nich budu. Můžeš rád se přijet. Se napít. Do Pardubic. Děkuju. No a skleničky jsou špičkový. Křišťálový sklo. Do nich paráda. Teď nalil. Tak, protože teďka z aktualit to máme vše. Ano. Tak, teďka se vrhneme konečně na ten Sauvignon. Nalili jsme si tam Sauvignon, ale není úplně čistý. Je vyblendovaný s odrůdou Colombard a s odrůdou ještě jednou a ta se jmenuje Gros Maseng. Ta se většinou vyrábí v polosladké verzi. Taková hutnější. I ten Colombard si myslím, že se... Ten se odrůdovej málo kdy u nás vůbec není. Občas ho potkávám jako stáčené víno. To se vůbec netahej. A dokonce se tvrdí, že to je podobné pálavě aromaticky naší. Colombard mohl by možná lehce bejt, protože vlastně ona Sauvignon jako takhle Colombard je Sauvignonu lehce podobný a Sauvignon je braná jako aromatická odrůda. Takže palava je taky, že lehce aromatická, takže vlastně proč ne? Proč ne? Jinak je tohle teda z jeho západní Francie, což je někde mezi Středozemním mořem a Atlantským oceánem. V jeho západní Francii, že logicky. Já mám orientační smysl pro humor, ale zkusím si to... Já ti to ukážu na mapě tady. Tak. Děkuji. Je to tady máme Bordeaux a zase do popisku pod video dáme mapy. Tady máme Languedoc, vlastně Středozemní moře a jeho západní Francie je vlastně ten region. Je to asi 2 hodiny jeho východně od města Bordeaux. A je to v podstatě skoro přesně uprostřed mezi těma 2 oceánem a tím mořem. A mimo jiný jeho západní Francie je oblast Armagnacu. Což je taky zajímavý. A 3 mušketýrů. Aha. Mimo jiné. Tak. Armagnacu a D'Artagnana. A D'Artagnan, tak. Tam je vlastně jedno z poměrně dost známých vín Côte Gascogne. Může být bílý, může být růžový, může být červený. Tohle je teda bílý a můžeš mít klidně 100% Sauvignon nebo Sauvignon míchaný s tím Colombardem, a nebo my máme tu verzi a ta je ještě míchaná s tou odrůdou Gros Maseng. A ta výhoda toho je ta, že tím, že ten Gros Maseng se dělá jako lehce víc do cukru, tak vlastně vyvažuje poměrně vysokou kyselinu, která v tom víně je. Protože my jsme prodávali těsně, nebo než jsme přešli na tohle víno, tak jsme prodávali jenom Sauvignon a Colombard od toho samého vinařství a bylo to docela kyselý. A pak nám teda představili tohle víno a my jsme na něj switchli, protože je prostě daleko vyváženější. Což teda je vlastně ukázka i toho, že Sauvignon je poměrně fajnový do blendu. Je to teda jako krásně aromatický, úplně jako sladoučký na nose a přitom to je tak živou kyselinu. No vypiješ to i s tím šroubkem bych to vypila. Je to tak. A úplně nejvtipnější na tom je, že my jsme loni, to bylo někdy, myslím, že v listopadu, tak je hodnocení o pohár Karla IV. Je to v Kutní Hoře, je to taková jako drobnější soutěž, ale hodnotitelé tam jsou fakt fajnoví.
A jsme byli s tátou v komisi, ještě že s 3 dalšíma, s Martinem svatbou a ještě z Milníka, ty nemůžu vzpomenout jméno. A to, jsme jako měli a bylo to zrovna tohle víno. My jsme s tátou jako tušili, že to je asi jako ono, tak to člověk jako pozná nějak tak plus minus. Tak jsme se drželi jako opodál. Nic jsme neříkali. Jo, teďka nechali jsme to ostatní ohodnotit. Jo, a teďka zbytek té poroty, oni říkají, hele, to je docela dobrý. Říkáme, Oni tak odevzdali se body a pak, že Martin Nesvadba jako předseda té komise, tak řekl ty body a normálně to dostalo teda 90 bodů, velkou zlatou medaili. A pak my říkáme, no my víme asi, co to je, prej, no. A teď jsem dodal, říkám, že to je z Francie, z jihozápadní Francie. A on, jo, to tady píšou, protože on vždycky má nějaký základní informace o tom víně. A říkáme, no, tak to je Gaskoňsko, Sauvignon, Colombard, Gromasenk, 160 korun. Nekecej. Velká zlatá. Velká zlatá. Nemusíme pít prostě drahý vína. Je to fakt dobrý. Můžeme pít dobrý vína, je to fakt dobrý. A to je právě výhoda tohohle regionu, té jihozápadní Francie, protože tam je kvalita poměrně dost dobrá, ale ten region prostě nemá jméno jakoby takový, aby si mohli říct prachy. Což je pro spotřebitele výhoda. Ano. Cenová. Přesně tak. Takže vlastně proto to víno stojí, kolik stojí. Jsou tam, že samozřejmě poměrně větší jakoby výnosy, takže jako ty výrobní náklady jsou prostě nízký nebo nižší a to víno jako hele, tomu nemáš moc co vytknout. Vůbec. Jako na léto úplně ideální. Jo. Pojďme k původu odrůdy Sauvignon. A vůbec, já bych se tě chtěla zeptat. Nevím. Sauvignon nebo Savignon? Když říkám občas Savignon, protože mi to ujede, jako říkám to úplně blbě. Jsem snad nějaký Francouz? Já právě nevím, jestli je jako možná i ta fonetická varianta. Nevím, většinou třeba ty naši francouzský partneři se říká jako Sauvignon, většinou říká jako víc jako to někde mezi, ale víc do O, mně to přijde. Mně právě taky přijde, že když poslouchám zahraniční podcasty nebo zahraniční videa, tak tam mají to Sauvignon, ale jako u nás je to prostě Savignon. No, tak my si to počistíme, ale podle mě to v pohodě. Tak dobrý. Ale oni říkají víc jako do O, jako Sauvignon Blanc. Každopádně přesně Savignon nebo Sauvignon a Sauvignon Blanc je jedno a to samé. Je to tak. Prostě synonymum. Je to tak. Vzniklo to teda někdy plus minus před 500 lety. Úplně se asi přesně neví, jak je to jako dost stará odrůda. Jeden z těch rodičů je odrůda Savagnin. Upřímně jsem o ní pořádně neslyšel. Já ji slyším možná poprvé. Já jsem ji slyšel před 3 hodinama poprvé. Výborně. A prý jsou ještě nějaký její zbytky ve Francii u švýcarských hranic. A jinak vlastně původ odrůdy Sauvignon je prostě z Loary, z údolí řeky Loary ve Francii. Ale ještě docela nedávno se říkalo, že to je Bordeaux. A já právě ve svých všech učebnicích a encyklopediích vína jsem našla, že původ je v Bordeaux. Nicméně ono to bylo prostě nedávno docela jako vyvráceno a bylo to posunuto právě do toho údolí. Je to jako zajímavý, taky jsem v některých zdrojích našel to Bordeaux, ale spíš jako to vypadá, že ta Loára je jistější i tak nějak, co mezi tím, kde se pohybu, jak se jako většinou říká Loára. Loára je prostě region Sauvignonu, jednoznačně Bordeaux je spíš region Cabernetu Sauvignon a Merlotu. Určitě. Mimo jiný, víš, z čeho vzniknul Cabernet Sauvignon? Teď si mě nachytal, já to samozřejmě vím. Cabernet Sauvignon vzniknul z odrůdy Cabernet Franc a Sauvignon Blanc. Ano. Já můžu jít domů. Dobrý, prošla si. Maturitní zkouška splněna, nemusíme Leu poslat zpátky do Hradce. Z Pardubic, to by byla taková ostuda. To konečně tam jezdí vlaky. Každopádně. Já jsem si chtěla jako přisadit, že aspoň ten hokej, a vy jste nás teďka vyklepli. Takže playoff. Takže už ani ten hokej nemám. Tak oni tady chodí vždycky ten kotel, to je takový vtipný. Tady, že jo, hala je tady kousek odsud. Křičí smrt Hradci, viď? Ne, já jsem myslel hradecký kotel. Jo, takhle. Oni vždycky přijedou, že jo, do Hradce vlakem, tady jsem do Pardubic vlakem, teďka s nimi jdou nějaký těžkovoděnci, což je vtipný, je tam 50, no třeba ať 100, ať nežeru, fanoušků prostě Hradce, teďka bubnujou a to, a tyhle snad ještě víc těžkovoděnců. To je hrozně vtipný. Každopádně, když se pak vracejí po tom zápase, tak nikdy nebubnovali. Tak pořád je to derby, no.
No ale cestou zpátky nikdy nebubnovali. Asi tak už říkám, neměli ani šály na krku, viď? Ne, já jsem si právě říkal, že asi prohráli. Já ten hokej nesledu. Jo, tak jsme prohráli, Filipe. Já vím, 3-1 na série. Je to tak. Každopádně. Příště to zkusíme. Ve fotbale vás vykladneme. To nevadí. Je to jedno. Já mám rád golf. Taky úplně jedno. Jako Pardubice samozřejmě. V pořádku, to je dobře. Každopádně, co mi na tom přijde zajímavé je to, že vlastně Sauvignon je bílá odrůda, Cabernet Sauvignon je modrá odrůda, takže jako prostě na červený vína. A vlastně jeden z rodičů prostě poměrně tmavý odrůdy Cabernet Sauvignon je prostě bílá odrůda. Je to pravda. Zajímavý. Tak. Potom, co se týká nějakých, nebo povídej klidně, hele, to ten sám všechno. Já jsem si našla v rámci své přípravy, tak, že na naše území ten Sauvignon pravděpodobně dotáhli Habáni, což byli novokřtěnci, a víc bych to nerozebírala, a vlastně pojmenovali ho, nebo dotáhli ho sem pod názvem fíkový hrozen, což vlastně někdy se Sauvignonu může říkat i fíkový hrozen. Nevím proč, ale tak to prostě bylo. A dokonce jsem se ještě zpátky k té tvé Francii dočetla, že králi Jindřichu IV. Navarském, když byl ještě dítě, tak mu potírali, když plakal, rty rozetřeným česnekem a právě vínem z odrůdy Sauvignon. To já nevím, děti nemám, ale já to zkusím. Potíráš sáře taky? Ne. Rty Sauvignonem? Ne. A jednou nás naštvala, tak jsme jí vymáchali dudlíka v pívě. Ale to se jí moc nelíbilo. Tak zkus to příště v Sauvignonu a česneku a minimálně ten dech bude zabíjet. Jako. No. Ale jo, proč ne? Tady za kamerou dáme vlastně Áňa, ségra moje, a ty si pila poprvé víno ve 3, ne? Ve 2 možná letech. Ve 4 prej. Páni. No, jaký to jde dneska. Vidíš to, no prospívá. Tak to je jenom taková perlička, že jako historicky to byla velmi oblíbená odrůda i u královských rodů. Se nedivím. Já asi taky ne. Jako je to jedna z mých nejoblíbenějších odrůd, asi určitě. A vlastně já mám rád ty starý, typický odrůdy, prostě takový ty novošlechtěnci, já chápu, proč jako dávají smysl, ale nejsem zatím toho úplně jakoby fanda, no. Sauvignon je moje nejvíc favorite jaro-léto odrůda. Já to vlastně střídám Vlašák, Sauvignon prostě. Dopij to, prosím, tě, dostaneš další. Mimo jiný den Sauvignonu je někdy na začátku května. První pátek v květnu. Já jsem si to tady našla. Letos to vychází na 3.5.2024, takže si to někam napište. Protože jestli jste jako já, mimochodem 13.3. byl den Rieslinku. Co jsi otevřel na den Rieslinku? Vůbec nevím. Já vůbec nic, protože jsem se o něm dozvěděla den po dní Rieslinku. A takhle to mám s kterým dnem nějaké odrůdy, takže tohle jsem si zapamatovala. 3.5. My jsme u nás na e-shopu, na víno od Bodláku, měli kampaň na Riesling Day. To docela frčelo. A i tak a já nevím. Prostě vychladil? Ne, já vůbec ani nevím, co bylo za den. Ono toho je nějak docela dost teď. Tak ale teďka nás čeká Malbec Day. 13. to bylo, myslím, nebo něco takového března. 13.3. Ano, to bylo. No a Malbec Day nás čeká, myslím, 17.4. Jenom odskočíme od Sauvignonu. Myslím, že tak nějak. Je to někdy v půlce dubna. Jo, je to tak. No, ten si docela hlídám, protože já ten Malbec piju tak málo, že vlastně se soustředím na ten den, abych si ho sehnala právě na ten Můžeš ochutnat. A to je vlastně jediný den, který fakt jako držím už docela dlouho, no. Ale Riesling jsem nechytla snad ani jednou zatím. Ale Sauvignon, na ten bych si mohla vzpomenout 3.5. Je to zvláštní, věď, kolik odrůd má prostě svůj den. Ale marketing je neúprosný. Je to tak. Když se koukneš do kalendáře, tam je skoro každý 2-3 týdny něco. Některý dny jsou úplná hovadina, některý jsou docela dobrý. Třeba na 27.4. To bude den whisky. No vidíš. To si taky asi vzpomenu. Když já jsem víc rumová, když jde o tvrdý. To whisky je lepší, ale. No, dobře. Jako objektivně si myslím, že to je zajímavější pití. Zajímavější asi jo. Včera jsem pil mimochodem českou whisku. Aha. Teď nevím tu značku. Gold něco, je to jakoby, patří to Jelínkovi. A bylo to neuvěřitelně dobrý. Dáme klidně odkaz pod video, protože to bylo zajímavý. Fakt, tam byla jedna byla nakuřovaná, neuvěřitelná. Tak, já možná by jsem jenom řekl něco k těm rozlohám, protože to mně přijde docela zajímavý.
samozřejmě nemůžeme jako nějak extra zmiňovat tady Moravu, co se týká světových rozloh. Prostě my jsme zrnko písku. Aha, jako bohužel asi tak jako zůstane, jsme prostě jako rozlohově malá země poměrně. Tak nejvíc Sauvignonu se pořád pěstuje ve Francii, potom na Novém Zélandu, potom v Chile, pak v Jižní Africe, pak v Austrálii. Dá se tak typla. Tak asi zhruba. Aha, je tady ještě Rumunsko. Tyjo. Kecej. No, stejně hodně jako v Austrálii, docela zajímavý. Fakt? V Rumunsku Sauvignon. No jo. Rumánia. Jo. To taky přijde trošku divný, ale hele, mají to tady někde napsat. Tak, potom hodně najdeme taky v Kalifornii, vlastně v obou těch hlavních regionech, jako je Napa a Sonoma. K Napě, jako k regionu. Mám jednu zajímavost, a to nejdražší lahev Sauvignonu na světě. Zkus si tipnout, za kolik se prodává Screaming Eagle Sauvignon Blanc z Napa Valley. Ty jsi mi to řekla před natáčením, ale... Já jsem to nevydržela, to je prostě neskutečný číslo. Já se musím přiznat, že to bych za Sauvignon $4,000. Je to přes $4,000 amerických, což v přepočtu vychází zhruba na 103,5 tisíce českých korun, což mi přijde za lahev teda jako síla. A dokonce jsem si napsala, jaký je aromatický profil té lahve. A píšou květinové aroma, bílé broskve, citron, pomelo, fresh juicy, patro, křupovej, citrusový finish. Já si myslím, že jakoby, dáme za 106, ne? To, co tady teď pijeme, je jako srovnatelně juicy, crispy a tak. Takže si myslím, že těžko říct, co tam zvedá tu cenu. Ale samotnou mě překvapilo, že je to prostě nejdražší Sauvignon a není z Nového Zélandu nebo z Francie, ale prostě z Napa Valley. Bych jako typoval někde Puy de Fumé, něco takového, Sancerre. Bordeaux, možná jo v Bordeaux, prej někde láhev za $1,000. Tak je docela drahý za Sauvignon. No to jo. No. Mimochodem, když teda se bavíme o těch drahých Sauvignonech, tak skvělej, drahej. Sauvignon má Štěpán Maňák, který je to pravda. Zrovna myslím, že vyhrál vinařství roku mezi velkýma vinařema. Ano. Což mu ještě jednou gratulujem, mám z toho fakt radost. Skvělý úspěch a strašně jsem mu to přála vlastně všem, tam úplně, to byli všechno takový srdcaři, ale ten Štěpán Maňák prostě tomu jako vévodil. A ten jeho Sauvignon dokonce taky vyhrál nějakou soutěž. Teď si úplně nevzpomenu, kterou, ale někde se umístil hodně vysoko. No. Právě on má ten svůj Grand Sauvignon. Jo. Je to stojí fakt, my to prodáváme, myslím, někde kolem 500, něco takového, docela drahý. Ale jako musím říct, že ta láhev si to zaslouží. Jakože je fakt zajímavá právě v tom francouzském stylu práce se dřevem trochu. Moc zajímavý. Takže jestli chcete si vyzkoušet jako základní Sauvignon, tak těch je na trhu spousta. Jasně, to pro pokročilý. A tohle, když jako vás bude zajímat. A ještě ze Slovácka. Kde to může být. tak tady no. Tak a vlastně, když se vrátím do té Francie, tak tam teda Loara, to je jasný, protože tam odsud to v podstatě pravděpodobně pochází. Sešlo. Pak teda Bordeaux, kde vlastně se teda zabydlel ten Cabernet Sauvignon, děťátko. Ale to vlastně možná pro nás, jako pro Čechy, je docela zajímavý, že vlastně v Bordeaux jsou i bílý vína. Protože na českém trhu moc nejsou. Vlastně proč by je člověk hledal, že? Je to pravda, když tady máme skvělý na Moravě. Tak. Nicméně tam jsou 3 takový podregiony, který mají dost zajímavý právě bílý Sauvignony. Můžu je tady jako zmínit, ale je to asi jako jedno. 2 z těch regionů jsou jakoby hnedka u města Bordeaux, spíš jako z té jižní strany, takže je to poměrně blízko oceánu. A pak ten 3. region je vlastně mezi řekama. Entre du Mer. To je vlastně mezi řekama. Tak a potom teda je tam ta jihozápadní Francie, tu jsme si tady dneska už ochutnali. A pak ještě Languedoc, to je vlastně u Středozemního moře. A když se vrátím k té Loáře, tak tam je několik apelací, které jsou poměrně zajímavé. 2 jsem už zmínil, Puy de Fumé a Sancerre. To jsou takový ty nejdražší, nejprofláklejší. No, jako jo, vlastně jsou to asi jedny z těch nejlepších Sauvignonů na světě, jako co se týká nějaký komplexity. Rozdíl mezi Sancerre a Puy de Fumé je ten, že vlastně jeden je Sancerre na levém břehu
řeky Loary a Puy de Fumé je naproti. Hnedka. A Puy de Fumé se vyznačuje tím, že má výrazně kouřovější tóny. Proto jako se to... přísnutí křemene. No vidíš. Jsem se fakt připravovala. Teď si opět třeba, tak mě doplň. Ne, ohledně té Francie už jako nemám, co bych doplnila. Ale já mám úplně jako nejvíc nejradši Sauvignony z Nového Zélandu. A vlastně i přes ten Nový Zéland jsem se teprve dostala k těm našim moravským Sauvignonům. A na tom Novém Zélandu, tak tam vlastně nepěstují skoro nic jiného. Tam mají Sauvignon a Pinot Noir. A dokonce vlastně ty máš někde procenta. No, je to vlastně, co se týká zastoupení jakoby ty jedné odrůdy v tom Sauvignonu jako jedné odrůdy v jedné země, tak je Nový Zéland na prvním místě a je tam 69%. No. Vlastně veškerý rozlohy jenom Sauvignon. To je neuvěřitelný. No. Neuvěřitelný. Ale opravdu tam prostě umějí a ty novozélandský Sauvignon jsou podle mě prostě jako nesrovnatelný s jakýmkoliv jiným na světě. No. Co tě na nich tak baví? Mě na nich baví to, že to není jako úplně a priori něco ovocného, je tam vždycky něco navíc, nějaký takový... Já jsem se bála, že do tohoto tématu zabřednu, jo. Ale já mám prostě nejradši Sauvignony, který mají takový trošku jako pyžmovej štych. Víš, co ti myslím? Asi jo, u Sauvignonu zrovna. Tenhle ho má jako taky trošku. No a já prostě, když jsem ovlivněná takovou tou somelierskou hatmatilkou, takže jako neřeknu prostě, že z toho cítím podpaží, ale je to podpaží, že jo, všichni to víme. Ale proto musím říkat jako jaký pyžmový štyk. A to si myslím, že právě ty Sauvignony z Nového Zélandu jako mají a přitom prostě mají krásně vysokou kyselinu, dlouhou dochuť, prostě svěžest v té chuti a přitom na té vůni to není takový ten jako typicky jenom angréš nebo černý rybíz a tak, ale prostě vždycky tam je ještě něco takového jako lehce animálního. Kočičinec. To prostě podpažďovej Sauvignon, no. Hele jo, to v Sauvignonech být může a tam to jako, jo, jako, se říká o těch novozélandských, že jsou, jakoby, že to je takový progresivnější styl. Já mám asi radši víc takový ty evropský, ty mně přijde, že jsou trochu bylinnější. Ale jo, jako novozélandský, to je prostě jako masakr, co tam s tím dokázali. Je zajímavý, že oni tam mají prý nějakou trošku jako větší ozonovou díru, nebo ozonovou vrstvu, menší. Jo, jasně, tenčí, takže tenčí, takže to tam to. Navíc ten region je teda jakoby studený, takže tam jsou vyšší kyseliny. A proto tam Novozélanděni prý nechávají 1 gram až 2 zbytkového cukru, aby to trošku vyváželi. Jasně. A vlastně tomu dají, trošku natankujou do toho těla víc. Takže to je jako zajímavý a vlastně rozdílný v tom. No to jo. Já si pamatuju svoji první láhev Cloudy Bay Sauvignonu. Myslím, že jsem se na ní šetřila 2 měsíce. Abych jako jak to stojí to? No já si myslím, že v Makru třeba 800. Ty to je drahý. No. Chceš dolej tohle, ty nepiješ moc. Dolej si. Já si dám. Jen si dej, je to výborný. No, ale tak právě, když jsem to potom poprvé jako ochutnávala, tak já jsem to brala úplně jako ježišmarja. My jsme nenalili tamhle Aně, to. Je to pravda. Vem si skleničku, ti nalejem. To musím říct, že to trošku padá. Padá nám kamera. tak potom. To. No, 800 to je docela dost. No, 800. Ale jako ten zážitek stál za to, jak jsem si na to fakt jako dělala chuť prostě celý léto, pak jsem čekala na večer, kdy si ho jako otevřu, bylo to prostě v Chorvatsku, někde s cikádama v pozadí. To si musíme jako... někdy dát, já jsem nepil. To jsem zvědavý. No, každopádně tohle, co jsem ti teda nalil, je ještě ta další francouzská apelace z té Loary, která je docela známá, nebo hodně známá, se jmenuje, taky nevím, jak se to čte, Touraine. Touraine se to píše. Je to teda vlastně už z té jakoby střední Loary, protože Loára je řeka asi 600 kilometrů prostě dlouhá. A ta oblast se jakoby dost mění a Saint-Cyr-Puy-de-Fumé je víc jako nahoře. Někdo píše, že už to je ta horní Loára, někdo to pořád označuje za střední Loáru. Hele, já nevím, ať se tomu říkají jak chtějí, je to každopádně výrazně vejš, než je ten Touraine. Za mě je vlastně míň takovej jako ostrej, jako míň expresivní, jako je tadyhle ten konoser z toho Gaskoňska. Tenhle mě právě přijde trošku možná podobnější tomu novozélandskému stylu. Jo, to máš pravdu. A tamhle to je pro mě ten Touraine tradiční Evropa. Prostě bylinný, není to tak jako ovocný, je to výrazně hladší. Je to prostě úplně jiný víno. Je to tak, no.
Je to tak. Ale možná mi právě ten první vzorek chutnal víc, protože prostě já to mám ráda, no. Je takový říznější. Ale zase z tohohle cítím to ty lehce animální ponožkový a tak tóny, takže to. Protože prostě Sauvignon má v sobě vlastně podobný látky, jako má Cabernet Sauvignon, takzvaný paraziny. A to tam právě je schopný dávat takový ty zelený, bylinný, paprikový tóny. První Sauvignon, který já jsem v životě pila, tak byl od vinařství Kolby. Byl to třeba ročník 2016. No a to byl takovej kopřivák. A já jsem na to vůbec nebyla jako ready. A vůbec jsem o té odrůdě nic nevěděla. A vůbec jsem na to nebyla připravená. A teď po těch tramínech a pálavách a šardonkách, co jsem jako měla napitý, tak jsem si dala tohle. A já jsem pak třeba Sauvignon nechtěla jako rok vůbec jako pít. Protože jsem si prostě myslela, že jako to je jako normální. A ono to jako, někdo to v tom víně vyhledává. Mně už to tam taky nevadí, když tam občas třeba lehce tak kopřiva nebo něco zeleného jako je. Tomu se prostě musíš propít. Ale přesně tak, ale prostě musela jsem se k tomu propít. A ta první zkušenost jako ta byla fakt ostrá. Fakt ostrá. A tak se všim, no. To je jako když sáš poprvé kyselý kafe, že jo? To se taky nedá a pak to miluješ. Ano. Sauvignon je zajímavý, no. Vlastně to je obecně zajímavý ve víně, jo. Proto já jakoby rád chodím do toho zahraničí právě pro tu jakoby šíři jako vína jako takovýho a pak to nějak jako propojovat zpátky dohromady a vlastně mě víno přijde nejzajímavější ve chvíli, kdy si vezmeš jednu odrůdu z různých prostě míst a ty to začneš porovnávat. Jo, je to fajn, no. Vlastně pokud to což se nám vlastně tady povedlo. Tady jo. Pokud to vyloženě není jako úplně zmrvený to víno, tak vlastně žádný není špatný a vždycky je zajímavý se to porovnat. Jdem na Moravu? Jdem na Moravu. Já jsem teď otevřel, teda to přinesla ty, Sauvignon vlastně VOC Znojmo, z vinařství Tája, fanfáry. Tada, vítěz kategorie středních vinařství v soutěži vinařství roku. To vyhráli úplně celý, ne? A absolutní vítěz. Tak též, ano. Oni vlastně obhajovali, ale to se jim podařilo i získat toho absolutního vítěze. A musím říct, že naprosto právem. Já k něm mám takový trošku citovější vztah, protože to vinařství znám už díl a znám i Kubu Smrčku jako enologa toho vinařství, znám i jeho vína, on má skvělý vinařství svoje, vinařství Smrčka, kde se taky specializuje právě na odrůdu Sauvignon. A tak jsem si říkala, že právě tohle by byl jako dobrý zástupce. Myslím, že jsi to vymyslela dobře. No, obecně totiž ten Sauvignon u nás je vlastně hlavně na Moravě. Já jsem se snažila dohledat, jestli nějaký český vinařství vyrábí Sauvignon. A vynašla jsem jedno. Tady je moc zima. Vinařství Viloména. No. Vulkanická vína. A byla jsem někdy? Nebyla. Víš, kde to je? Zatím ne, nevím. Uloun, ketáš. Ne, fakt. No vidíš to. Tak ty mají Sauvignon. No. Vinařství pod Chumem nebo Viloména, oni mají taky dvě etikety občas. Mimochodem Katka, nevím, jak se jmenuje dál, stojí za těma vínama prostě žena. Žena, jasně to a je to teda kousíček od Loun, před Lounama, když jedete z Prahy po pravé straně a je to teda vulkanická půda právě, no, ano, tam. Ano. Takže ty vína mají jako hodně zajímavý štych. Ještě jsem neměla možnost to chutnat, ale... My máme nějaký na skladě, ještě starší docela nějaký ročníky, tak červený, tak to musí být hodně zajímavý. To bys čuměl. Jo. No to je fakt dobrý. Budu se těšit na červený z Viloména. Hele, fakt dobrý. No a to je vlastně jediný vinařství, který jsem objevila, že by jako v Čechách dělalo odrůdu Sauvignon. Ani Kutná Hora ho nemá v nabídce. Nevím, jestli třeba do nějakých blendů nebo kiveček, netuším. Ale právě na té Moravě toho je jako mnohonásobně víc. A na Moravě Sauvignon najdeme hlavně v podoblasti Znojemské. A tohle konkrétně je právě zástupce VOC Znojmo, což je vlastně jediné VOC, které má jako povolenou odrůdu Sauvignon. Protože na Znojemsku je svět ještě v pořádku. A myslím si, že to je taky tím, že tam mají na to úplně ideální půdní podmínky. A to zase teď budu trošku jako machrovat, protože vím od Kuby Smrčky z jedné degustace, že Znojemsko je rozděleno na dva typy podloží. A to biotytické granity a granodioridy a spraše a sprašové hlíny. Takže buď můžeme pít prostě Sauvignon Blanc. V tom Hradci něco je, tyjo. Google. Ale a poznámky. Ale právě toto dodává těm Sauvignonům takovej jako ten štych toho křemene, potom třeba i trošku střelného prachu a právě takový něco jako navíc. Ale zrovna ten VOCčkovej tak je prostě podle mě úplně jako odrůdově typický do černého rybízu.
Zkus to načuchat. Jdu do toho. Oni jsme vždycky s Tomášem říkali, že prostě v podstatě jediný VOC je v pořádku a to je právě to znojmo. To já bych si dovolila nesouhlasit. Mám ještě pár takových oblíbených, ale... Je jich tam pár víc, ale pak jich tam je taky spousta, který jsou trošku zmatlaný. Jako jsou, prostě. To jsou, no, to jsou. Ale takhle, já to nemyslím, jakoby, že by třeba to bylo jakoby blbě vymyšlený, to ne, ale já se to snažím víc jakoby vnímat z pohledu jakoby toho lajka, nebo toho, kdo by pak ve finále si to víno měl koupit. Toho, kdo se v tom chce nějakým způsobem vyznat. A to se nedá. To se nedá. Ale dobré zprávy, teď trošku odbočím. Ano. Slyšel jsem už z víc zdrojů, že se pracuje na nějakým apelačním systému lepším. Už aby to tu bylo. Už aby to tady bylo. Výborně. To si myslím, že jako země, kterou tady zadupal do země bolševik, jsme došli řemeslně na takovou úroveň, že opravdu máme stejně dobrý vína jako zbytek světa. Ano. Je potřeba tomu dát trošičku formát. A je potřeba to těm lidem nějakým způsobem vysvětlit. Ano, každopádně velce znojmo je fakt skvěle vymyšlený. 3 odrůdy, jedna z nich je teda Sauvignon a jak jsi říkala, skvělý Sauvignony na Znojemsku, myslím si, že právě Sauvignony ze Znojemska jsou ty nejlepší u nás. Souhlasím a mám pár vyloženě jako vinařství, který se zaměřují na Sauvignony, nebo jsem od nich ochutnala výborný Sauvignony. Tak jestli můžu ti tady doporučit. Kromě tady a vinařství Smrčka, tak ještě vinařství Nepraž. Tyhle teda není ze Znojemska, je z Pavlova, čili Mikulovsko. Nicméně ten má taky Sauvignony vždycky různý ročníky, různý šarže, má to tak jako různě, dá se to krásně porovnávat. A měla jsem i 2 Sauvignony vedle sebe ze stejného ročníku, jenom z jiný tratě, prostě nádherný vína. Potom samozřejmě Roman Fabik, což je takový Sauvignonový král. Ten má taky vynikající... Z Ústopečí, přesně tak. Vinařství Václav, tak též Ústopeče, potažmo Kurdějov, ale ty mají taky vynikající Sauvignony, přesně takový ten styl, co já jako mám ráda. No a potom třeba úplně mini vinař Lukáš Halkoci, tak toho který teda, on teď jako docela jede. Oni mu jeho vína vyhrávají třeba různý odrůdový, oblastový soutěže v rámci třeba salonu vína podobně. Teď nevím, jestli abych nekecala, salonu vín nevím, ale prostě získal nějakou cenu pod oblasti, tak? A má vynikající Sauvignon ve frešový formě a pak má ještě Sauvignon s prací jako na dřevě a prostě jako taky umí velice dobře. A je to vlastně Šatov, je to kousek od Znojma, takže úplně jako perfektní. Sonberg, výborný Sauvignony, pravidelně. A nebo třeba vinařství Aurora. Ten jsem nepil. Taky z Šakvic. Taky mají různý tratě, takže to je dobrý. Já miluju Sauvignon. Já bych o něm mohla Propila jsem se k němu, já bych o něm mohla jako básnit. Super. No, ne, to je zajímavý, jako fakt ta šíře. I to, že jakoby vlastně ten Sauvignon na té Moravě se chytá i na víc jakoby místech. Ano. Vlastně možná by to taky mohla být jedna z těch nosnějších odrůd právě Moravy jako takový. Ono se o Sauvignonu říká, že to je takový chameleon, že vlastně ten aromatický profil je tak široký, to si vlastně za chviličku budeme říkat, co všechno se z toho Sauvignonu dá jako vyčuchat. Vlastně to, že to, že je vlastně 3. nejpěstovanější bílou odrůdou na světě, vlastně poukazuje na to, že je jako schopnej se chytit skoro kdekoliv. Ne jako úplně kdekoliv, ale jakože je poměrně v tomhle tom schopnej. No a díky tomu jsou tam různý jakoby taky chuťový projevy. Že to není jenom to jedno jako nějaký víno, ale prostě záleží hodně pak na tom regionu, na nějakým tom jako terroir a takový. Tak. A proto je těch stylů opravdu spousta. No, co v tom Sauvignonu teda můžeme všechno najít? To já nevím. Nevíš? Chceš to říct? Řekni mi to. Tak jo. Primárně to je o nějakém angreštu, černém rybízu, ale pak tam může být třeba i tropický ovoce, hodně třeba mango, marakuja. Mango to právě dává takový ten nasládlou vůni, až jako ananas. Právě pokud jsou tam právě nějaký zelenější tóny, tak to může být kopřiva, hluchavka a tak dále. Ale můžeme se dostat až třeba do nějakého jako marcipánu, což mi přijde strašně zajímavý. A obecně mi přijde zajímavý, že můžu cítit černý rybíz, v podstatě červený bobulový ovoce v bílý odrůdě. No. To je docela zajímavá úvaha. Že typicky si to jako vztahuju na červený vína, na modrý odrůdy, ale tady v tom Sauvignon a zrovna třeba v tomhle VOCčkovým od Taji, tak tam je úplně bomparový jako rybízový bonbon. No a taky ty ještě ostružiny v tom nějaký, to taky přijde jako masakr teda, musím říct. Fakt jako
jako fakt hezky voňavý, no. A ta šíře toho. A vlastně z toho, co jakoby obecně se píše o tom Sauvignonu na webu, tak skoro nikdo nezmiňuje ostružiny a ten typ jakoby ovoce a ten to tam má napraný, fakt super. A co já na tom mám rád, nebo takhle, většinou já Sauvignony jakoby vnímám jako tu odrůdu, kde často dominuje nějakým způsobem limeta, protože prostě ty vína bývají spíš suchý, do takového toho víc jako citrusová. Ale právě to, jak to pak jde do té bylinnosti, tak to mě hrozně baví. Teda. Právě, jak se říká, pak ten angrešť, prostě takový ty travnatý tóny a pak díky těm parazinům prostě ty papriky. Řekni mi, Filipe, kolikrát za život jsi měl v puse angrešť? Málo. A teď jestli někdy. Všichni víme, jak voní angrešť, protože pijeme Sauvignon, já taky. A to mi přijde úplně geniální, protože spoustu takových těch jako marakuja, papája, tak já to spíš poznám z vína a myslím si, že kdyby mi někdo zavázal oči a dal přede mě prostě mango, že to jako nepoznám, ale kdyby mi dal mangový Sauvignon, tak řeknu mango. Jo? Milovníci vína se poznají. Je to tak. Jakože bych si tady sednul, hodil do prostřed stolu tadyhle mísu s ovocem. A to takhle užíral. Asi radši naleju. Je to tak, máš to v tekutý formě. Jo. A navíc to máš tadyhle třeba někde i z Moravy, nemusíš to vozit výbuch odkuď. A jít na africké trhy. Ty my máme, vy? Ano. No, ne, to je jako zajímavý, chuťově je fakt zajímavý a právě to, jak je to hezky bylinný, tak se to dobře hodí i jako k jídlům, který jsou i na bylinkách jakoby postavený, což je zajímavý. K tomu párování já vlastně nic moc nevím, ale vím, že vždycky, když mám Sauvignon, tak v hlavě mi vytane kozí sýr. A že když si dám třeba nějakou brusketku s kozím sýrem, trošku medu, trošku hoříšku, tak to s tím Sauvignonem teda krásně hraje. Jako zjistit nevím, protože to fakt nedávám. Aha. Nejde mi to, fakt jsem zkoušel. Hodně, ale mě to tam spouští něco, já to prostě nejsem schopný to. Každopádně právě ten kozí sýr je jedna z nejtypičtějších kombinací se Sauvignonem a pochází to právě někde z toho regionu Puy-de-Fumé. Že tam prej dělají si nějaký svůj lokální sýr, má nějaký jméno, který já stejně nevyslovím, a nejsem schopný si ho zapamatovat, ale je to prej jako hodně typická věc tam. Pak je to prej jedno z mála vín, který se docela dobře hodí k suši. Aha. Víš, co piju k suši já? Já piju petnat. To piješ ke všemu, ne? Jo, tak to je pravda. Ale k suši mi to fakt jako jde chuťově. No to umami, chuť a taková ta lehce kvasnicová, prostě mě to k sobě jako ladí, no. Ale Sauvignon jsem teda neskoušela, to musím vyzkoušet. Suši miluju. Suši petnat, to zase musím zkusit já. To zkus. Každopádně potom dál se dá jít i do mozzarelly, do buráty, do prostě z těch jako věcí. I tučnějších sýrů třeba. I tučnějších, já miluji tak sýru parmazán a většinou jsem nenašel víno, ke kterému by se parmazán nehodil. Aha. Úplně nejlepší jak červený. A to si někdy zkusíme jindy, ale právě k Sauvignonu je to fajn, feta a takovéhle věci, jak jsem říkal, bylinný jídla, hodně mořský potvory. Aha. Prostě mořský potvor. Mořský potvory, cokoliv, ryby, to jde hrozně dobře. Chřestové věci. Pecka. A přitom se říká, že chřest k vínu vůbec jako nepatří. Tak si udělej chřestový risotto. To kdyby si řekl před panem Ivo Dvořákem, to by mě snal. Tak třeba nás neposlouchá, nezabije mě. Ale... To bylo ve skriptech, to jsem se nevymyslel. Ne, prostě když si uděláš třeba fakt chřestový risotto, dáš si k tomu Sauvignon, tak nevěřím, že by to nefungovalo. Dobře, zkusím. Dej mi vědět. Dobře, dám mi vědět. Natoč Rýlsko a pustotu světa. Dobře. Jo, já to zase chci zkusit k tomu suši, to mě přijde zajímavý. Jo? No. Jo, vy se dalo o Sauvignonu mluvit hrozně dlouho. Jedinou věc my už asi mluvíme hrozně dlouho. Jo. Já ani nevím, kolik je čas a to je jedno. Každopádně jenom ještě jedna věc. Sauvignon se moc často nepoužívá do dřevěných sudů. A není to škoda? Možná jo, ale on nemá sám o sobě takovej potenciál k tomu dlouhodobějšímu zrání. Je to pravda. Což je trošku problém. Každopádně jde o to, že jsou apelace, kdy si s tím Sauvignonem umějí natolik hrát, že ten sud funguje. A je to právě, jak jsem říkal, Puy-de-Fumé, Sancerre a pak ta jedna ještě apelace z Bordeaux.
nebo vlastně ty dvě, jo, ta Graves a Pessac Léognan, což jsou ty dvě, které jsou u toho města Bordeaux spíš jakoby exponovaný k tomu oceánu. Takže tam jako si hrajou i trošku s tím dubem. A nesmí to člověk jako udupat nějakým barikem jako moc vypáleně. Jasně, no, tak tam to ani jako do toho chuťového profilu nezapadá nějaká vanilka, karamel tam. Právě. To chce spíš něco takového studenější. No. Zajímavý. No, vyčerpali jsme téma Sauvignon. Asi jo, viď? Asi jo. No ne, že jo, dalo by se mluvit jako dál. Ale... Které z těch třetí to? Dneska. Chutnal nejvíc. Úplně nejvíc bych volila asi ten úplně první vzorek. Paradoxně ten nejhlavnější. Ale pak v závěsu hnedka tu taju. A to proto, že bylo vlastně úplně jiný než ty dva vzorky, co jsme tady pili. I na vůni, i na chuti v tom závěru a tak. No a tohle jako bylo třetí, ale nebylo to jako, že by to bylo jako špatně třetí. Jako krásné třetí místo. Není čtvrté, je to dobrý. Není čtvrté, je to dobrý. No, ne, já to mám stejně. Mně teda ta tája taky se moc líbí, musím říct, jako, že fakt zajímavá. Překvapila mě. A to je vlastně ročník 2021. To jsme neřekli. A vlastně ten první vzorek je 2022 a ten je 2023. To jsme měli jako průřez pěkný. Je to tak, no. Zajímavý. Kuba Smrčka, šikovnej kuk. Geniální enolog. To víme. Přesně tak. Kdybyste náhodou jeli na Znojemsko, tak se na táji určitě stavte. Mají tam i krásnou restauraci, mají tam ubytko a mají tam poblíž řeku Dii. Mají tam řeku Dii, Národní park Podii, krásná příroda, krásné procházky podél řeky Dije, ubytování naprosto boží. Pokud máte rádi Hobita a Pána prstenů, tak se můžete ubytovat v apartmánech, který vypadá jako Hobitín, a je to tam úplně všechno propojený krásně takovou tou linkou té řeky Dije, protože Taja je Dije v překladu a vlastně i v tom ubytování se prostě ta voda jako objevuje, to jako geniální. No. Tam si prostě mákli, ale jako fakt to stojí za to. Jo, je to fakt pěkný. Jako jedno z nejhezčích vinařství. A co jsem hodnotil ty vinařství, tak Tája jako jednoznačně. Jednoznačně. Jako, to bylo jako těžký, tam bylo 25 vinařství a jako vyloženě říct jako Tája, to nevím, ale mezi třema jednoznačně byla nejlepší, absolutně. No, já souhlasím. Já jsem to i jako typovala, že by to... Já jsem si taky myslel, že to dají. Že by to mohli dát. A myslím si, že oprávněně, no. Mně se hlavně líbí, že vlastně oni ten svůj koncept, protože jsou poměrně jakoby mladí vinařství, museli nad tím nějak jako přemýšlet trochu jinak. Protože ten trh je poměrně prostě narvaný. Už ten český teda. Takže a i proto si myslím, že to vinařství je tak zajímavý, protože prostě to museli postavit na tom, že jdou do exportu. Je to tak. A oni vlastně mají ty řady rozdělený podle nějaký jako úplný základní, potom do gastra, potom VOCčková řada, potom prémiová ta řada Apri, ta s tím divočákem. A jako i v té základní řadě prostě nenajdeš horší víno. Jo, tam to je prostě všechno tak kvalitně zpracovaný a vyrobený, aby se nemuseli stydět za jakoukoliv lahev, za jakoukoliv cenu. Je to tak. A exportují to někam, říkali, myslím, že do Skandinávie i do Koreji, myslím, říkali a tak různě, což je zajímavé. Řekl bych. No tak jo, hele, tak to ukončíme. Super. Tak uvidíme, jaký byl náš společný první díl. Takový pilot. Každopádně sledujte Leu. A sledujte Filipa. No. Na víno od Bodláku. A nebo Filip Bodlák. Ne, na víno od Bodláku. Já na svým osobním jenom repostuju to, co dávám na víno od Bodláku. Rozumím. Protože to nejde. Můj soukromý profil je mrtvej. No, teď jo, to je v pořádku. No, každopádně ne. Pokud vás takhle zajímá jakoby všechno o moravském vinařství, tak určitě sledujte Leu. Jednoznačně. A nás vlastně asi víc jakoby pro takový ty věci o tom, co je jaký víno, jaký apelace a tak různě co. Teď mě ještě napadá pozvat naše diváky a posluchače na váš e-shop. Máme pro ně nějaký slevový kódík? Ano, máme stále slevový kódík, který je Vínocast. Dávám slevu 10%. Takže tam určitě skočte. Vlastně tu táju tam nemáme teda, ale ty dvě ostatní tam najdeme. Pro tohle já se tam skočím. To si skoč. To je fakt dobrý. Potom určitě chodit do nějakých svých oblíbených restaurací, tak tam vlastně vína od nás taky najdete.
Děkujeme za pozornost. Byli jsme dlouhý, ale myslím si, že to bylo potřeba. Hodinu, to je dobrý. Bylo to potřeba. Tak jo. Tak jo. Budeme se těšit zase příště. Tak děkujeme, mějte se krásně. Na zdraví. A na zdraví. A tam nemám, já jsem to vypil. Dík. Dík. Tak, na zdraví.